Taky tohle je hrozně šílený, brutální takový techno. Ale občas je dobrý dát si něco fakt šíleného. Do prdele! To je tak šílený, až je to dobrý. Co to je? Ty vole, já jsem to dál, ale to skóre je otřesný. 15, ty vole, to asi hodně málo lidí hrálo.